Dobrý večer, právě začíná Noční linka a následující 2 hodiny vám bude dělat společnost Eva Somerová. Eliška je vaše cílová skupina, věkově. A jde především o ní. Chci oslovit přes vás, nechci přímou konfrontaci. Proč ji nekontaktujete sám? Neví, že existuje a jaký vliv jsem měl na její život. Potřeba by vaše vysílání poslouchala. Čekám na to 20 let. Budete mít v živém vysílání příběh, jaký jste ještě neměla. A myslím, že už mít nebudete. Proč tu holku vlastně hledá? To řekne až do vysílání. Aby mohla pomstit svýho tátu. Kamarád, co uvěří, že mafie unesla jeho kamaráda a dal vykoupit. Místo toho ten, kdo ho má krý, ustřelí do hlavy. Tady vysíláme kriminálku a rozhovor s kriminálníkem v přímém přenosu. Chceš se v tom vrtat? Najdeme ho. Radek, máš dneska velký den. Ty parchantře. Vy jste ho zabili? Právě se přiznal k úkladný vraždě. Od dnešní půlnoci se tahle vražda promlčí. Proč trval na tom, že to bude dělat přes rádio? Nepodceňujte vliv peněz na rozhodování lidí. Nebudem si hrát na kovboje. Žádná. Ten chlapec chce naši adresu.